Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz. Mateřská škola Ohrada se v pátek dopoledne stala místem, kde se konala jedna z posledních aktivit projektu Blíž k přírodě, blíž k sobě. Tento projekt vlastně uzavíráme, protože začal 1. ledna 2009 a skončí Silvestrem letošního roku oficiálně. Prostředků jsme vyčerpali poměrně hodně jenom na stavební práce u 8 mateřských a 2 základních škol, to bylo kolem 10 milionů korun. Projektu se účastnilo kromě partnerů ze slovenské obce Pruské 8 mateřských škol a 2 základní školy ze Vsetína. Tento projekt byl skutečně nabit těmito takzvanými měkkými aktivitami, tím setkáváním, potkáváním se slovenskými partnery i s českými navzájem. Mateřské školy musely každá z nich jednotlivě zrealizovat nějakou jednu svoji aktivitu, kterou garantovala pro všechny ostatní partnery. V rámci realizace projektu se podařilo rekonstruovat a dovybavit školní zahrady. Ještě máme možnost čerpat některé prostředky, a to především z Evropského sociálního fondu, a je na rozhodnutí každého ředitele, zda této možnosti využije či nikoliv. Samozřejmě, že já mám ještě vizi, že bychom se zkusili dostat k penězům z regionálního operačního programu, kdyby měla být vyhlášena výzva na přelomu roku 2012-2013 a administrovalo by samotné město.